Tak to je masakr, ty vole, já už to natáčím. No, Lubanová Fieldska to jo. Ty vole, to je luxus. Vidíte to? Ono to na tom telefonu není moc vidět, jako jo. Ty vole. To je brut, normálně. Pojď mi chlastáš moje. Carlos se na mě podívá. Nár, vole. Nár, vole. Ale to je, co tady dělá ta korza? Teď my už jsme tady. Zdar, vole!